Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dnes se spolu podíváme na jeden menší tutoriálek, který určitě pomůže většině z vás, a to ohledně hry CSGO. Určitě jste se už někdy setkali s tím, že váš kamarád, když jste byli na Discordu, Teamspeaku, Skypeu a nevím čím vším, záleží na tom, čemu dáváte větší přednost, tak se stalo, že jakmile kamarád prostě pustil hru, tak jeho audio mikrofonu se zvýšilo na hodnotu 100. A vy jste po něm začali řvát a okamžitě slumit ten mikrofon, že se to nedá poslouchat. A věřte mi nebo ne, ale tento problém se dá úplně velice snadno vyřešit. A to tak, že si nastavíte určitou hodnotu na vašem mikrofonu. Většina lidí, co jsem tak zjišťoval, používá od 65 do 80. Někdo aj používá tu samotnou stovku, protože si koupil zrovna bramboru z Lidlu, ale to není podstatné. Podstatné je to, abyste zjistili, kde se tento problém dá fixnout. A řeknu vám, že se fixnout dá. Takže vy si otevřete tento počítač. Základ C-čko, program Files 86, Steam, zjedete trošku níž, User Data, vaše číslo, jo, většinou tady každý máte jiné, protože tohle je číslo vašeho IDčka na Steamu, složku 730, Local, Config, hlavní Config. Já to teda nechci, aby se mi to vždycky otvíralo v poznámkovém bloku, vy si to tam klidně dejte, já teda ne, protože k tomuhle používám ještě jiné programy. Dáme OK. A máme tady tento krásný konfig naší hry. Vy si jedete dolů, úplně dolů, a máte tady toto. Voice, podtržítko, mixer, podtržítko, volum, mezeru, zavináč, jasně, prostě... Uvozovky nahoře 0.75 a uvozovky nahoře. Tento krásný příkaz slouží k tomu, abyste si tady přenastavili hru. Většina z vás byste tam měli mít stovku, pokud už si to někdo z vás nenastavil, a kdo ne, tak mě velice dobře poslouchejte. Můj mikrofon je na hodnotě 75. Já mám prostě ve Windowsech danou 75, ale pro nahrávání používám samozřejmě stovku. S tím, že jakmile nahrávám z nějaké hry nebo něco, tak to automaticky mám loknuté na té hodnotě, na jaké si to nastavím. Ale to není podstatné. Podstatné je to, aby jsme si zapamatovali, že můj mikrofon je v defaultu nastavený na 75. Pokud tam je čistá 75, musíme přeto dát automaticky 0. No a v tomto případě se jedná právě tady, takže 0.75, jo, dáte uložit, tak jak to máte, můžete vykřižkovat, a jakmile spustíte hru, tak by vám mělo to audio zůstat na 75 a vaši kamarádi by nemuseli v 60 ohluchnout. Je to jasné? Je to jasné. Já si myslím, že jsem pomohl velice dobře, ne? Takže jo lidi, tohle bylo z tohle videa určitě všechno. Já vím, bylo to strašně jednoduché, ale přesto to většina lidí neví. A je to od nového updateu zhruba z roku 2015, což ano, je to 6 let, ale budiš. Takže pokud někdo z vás neví, tak to teď ví. No a já se na vás budu těšit opět v dalším videu, a to ve čtvrtek, takže ve zdraví se mějte a doufám, že se uvidíme opět ve čtvrtek. Takže jo lidi, mějte se a zatím čus.